10. března praskalo Kulturní centrum Svoboda v Chebu doslova ve švech. A to díky 48. divadelnímu plesu, tentokrát na téma vesnice. Extra act epesně, zemědělsko-divadelní ples je zahájen. Hurá! Kostýmy vzali téměř všichni účastníci opravdu vážně. A tak na extra echt epesně vesnickém plese nechyběl Otík, Předseda, Traktor, Majka, ale taky Jitrnice, a to nejen ty k jídlu. O zábavu se postaralo vesnicky naladěné seskupení Koala a tančilo se až do rána. Jak se ples líbil sponzorům a pořadatelům? Tak jako předseda zemědělského družstva CHEP při divadle jsem rád, že se nám po 2 letech opět vrátil ples s Bartošovou metodou. Umíme pobavit lidi, lidi se baví, jsou šťastní a to k životu patří. A když budeme mluvit normálně, tak opravdu to štěstí tady je. Je to vidět na každém kroku, že jsou lidi veselí, že se na to připravili, je tady spoustu masek. A je to prostě krásný a dá se říct, že pátek 10. března je veselý život. Dámy a pánové, dobrý večer, vítáme vás na divadelním plese. My jsme tady přemýšleli se Zdenkem Bartošem, o čem bychom mohli udělat tenhle krásný vstup. A já jsem ukázala tuhle tašku, která už je asi tak 40 let stará, je po mojí mamince a je tam napsáno Fashion and beauty is good for you. Zdenku, co bys na to řekl? Já bych řekl, že to je rozhodně pravda. A co for you, je to taky good? Já jsem na to teď myslela, že to pro mě právě vůbec není důležité. Divadlo, hudba a hudba. A krása. Já na všechny nedůvod. A móda. A musíte u toho vypadat dobře. Vy jste naši největší sponzoři extra echt epesně českého vesnického plesu divadelního. Proč jste se rozhodli ho zasponzorovat? Tak to je úplně jednoduchý, protože Chebské divadlo máme rádi. Rádi chodíme do divadla, jak my, tak s dětma samozřejmě vedeme je k tomu. A tohle byl i pro nás super relax, podívat se, jak to prostě vypadá na takovým super vesnickým plesem. Sám bych to lépe neřekl. O zážitek z večera se s námi podělili i účastníci. Starý ulejváci, máme pít vodu. Hej! Rádi podpoříme Chebské divadlo, líbí se nám jejich akce a proto jsme tady. Ano. Konečně po 2 letech se pořádně vyrazíme. Pojďme divadelníci. A těšíme se na příští. Tady máme divadelníky naše. Máme jich rádi, jejich akce a divadlo. Chodíme sem každý rok a ani jeden nevynecháme. Co vás baví nejvíc? Ty masky. Masky. Ty kostýmy. Každý rok je jiný téma. A originalita lidí a... A zajímavý soutěže. A je tady super! Co fotíte moji ženu? Divadelní herci se postarali jak o moderaci, tak o program. Dojela se kráva, hrál se kvíz a připravená byla i pravá vesnická tombola, kde nechyběly košťata nebo hřebíky. Soutěžilo se o nejlepší masky večera a na závěr proběhla volba vesnického misáka. Na tenhle epesní ples se rozhodně jen tak nezapomene. Děkujeme všem a těšíme se zase za rok.